cestu. Vydrž. To jsem neměl, no. Jdu pro tebe, vydrž. Jsi dead úplně, nebo? Ok, ok. Au, to jsi nás! Hola, hola, ah! Kastáňa! Ty magore. Ty magore. Kropě, kropě. Co se děje, senior? Je dvojka, pojď po mě, dej mi to je cítl. Ty magore, vole. Chráni seniora, si požič. Zachystajte auto! Dostaň mi pryč seniora, rýchlo, vamos! Dvojka, pojď mi na mém jeho čisto, snad. Ty králo, čet, já jsem zmatený jako lesní včela, ty vole. Jak je na tom Henry, už jste ho převezli do města, nebo jak? Děkuju za odpověď. Píčo. To asi ne. Chlapci. Zvládnete ma zabiť, či mám si dajte mi nožík a zabijem sa. Počujem, akože mohol by si si pichnúť injekciu, lebo podľa mňa to nezvládneme, vieš. No, asi ne, jak tak na vás pozerám, ty. Si nejaký drsný, do piči. Mám väčšinu života za sebou. Klauni pojebaný. Klaun ťa robil, ty kokot. Víte v real jungle. Ďakujem. Pome, ideme. No tak to je bomba. Ja sa tu len dostanu. Ja bych možná zapadnul mezi ne, no. Yes. Yes, yes, yes. Nejaké auto jede, vole. No, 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 no. Okay. Kámo, WTF? Co ti jebe? Ti říkám, vole, to... Teď co máme za lokátor? Ty koko, tenhle jméno dobrý si říká, koko, nej to milionový město, vole. Ne, asi. Vlastně mu odebrám ještě řidičák, že jo? No, jasně, jasně. To je asi jediný, co mi napadá. Tohle je nějaký únos prostě, kámo, chápeš? Tamhle mafie unáší někoho zrovna, no, prostě. Takže prostě jenom utekal z toho. Jo. Wow. Pardon. Pardon, pana. Já jsem to tady neubrzdil do toho kopečka. Au. Tam kámo, tam prostě někdo vzadu, viděli jste to? Takže utekáčko to je hrdic pa. Jako fílu. Ahoj Míro, čau čau, vítej, vítej kamarádu. Jo, hav hav, hav hav, ty vole. Říkám neprve, že nikdy nezačí. Ježko, mimo, já radši jedu. Nic poničně už nezačí, tak. Výborný. Jo, jde se, zatím. Tohle si snad nevymažu nikdy z očí. S velkou výborně. Tak, tady byste si měl zaplatit fakturu. Si. Ach, jo. Ještě ten zbytek teda, co tam máte. Chcete tohle? To... jo, to jste... to jsem... já to zapomněl zničit, že? No. Tak si... jo, a ještě něco tam. Ježišmarja. Takoby...